Bohumil hrabal, taneční hodiny pro starší a pokročilé. Tak jako za vámi, slečno, tak jsem nejraději chodíval za krásnýma slečnama ke kostelu. Ne, že bych holdoval církvi, ale tam vedle fary byl takovej krámek a v tom obchůdku prodával nějaký Altman obnošený šicí stroje, americký dvoupérový gramofony a hasící přístroje značky Minimax. A ten Altman jako vedlejší zaměstnání scháněl pro celý okres krasavice do hospod a barů. A ty slečny často spávaly u toho Altmana v zadním pokojíčku. Nebo když přišlo léto, tak si ty dámičky postavili na zahradě stan a pan Děkan se rád chodil procházet podle plotu. To ty fešandy si tam dali gramofon a zpívali a kouřili a v plavkách se opalovali. No něco nádhera, jak v nebi to tam vypadalo, jak v ráji. Proto pan děkan tak rád chodil podle plotu na revizi, protože měl na kaplany smůlu. Jeden kaplan mu ujel s jeho sestřenicí do Kanady, druhý přestoupil do československý církve a oženil se. A ten třetí přestoupil zákaz a přelezl plot ke krasavicím, který se tam opalovali, a zamiloval se tak do jedné krasavice, že se z nešťastný lásky zastřelil. Revolver nebo brovning, to je zbráně, na kterou doplatí každý. My jako kluci jsme si ho vypůjčili a stříleli jsme do plotu, jak Koner Tolnes. Potom brácha ten browning rozmontoval a už jsme to nedali dohromady. Chtěli jsme se ze zoufalství zastřelit, ale nemohli jsme ten brovning dát dohromady. O to bylo naše štěstí. Tak já jsem mohl kdykoliv přijít za slečinkama ke kostelu. Vždycky jsem přišel nastrojený, štráfový kalohoty jak bankovní úředník a posadil jsem se na hilznu od minimaxu jak diplomat. Sluníčko svítilo a ty slečny leželi v plavkách na dekách, jako nějakej spolek ctitelů slunce. Bylo jich šest a leželi na znaku s rukama pod vytupírovanýma hlavinkama a dívali se schválně domračen, aby nechali svoje tělíčka na pospas mužským očím. Já, že jsem byl citlivý jak Mozart a ctitel evropský renezance, koukal jsem se jak krokodýl. Jedním vokem do farní zahrady na pana děkana a druhým vokem na ty nožky přehozený přes kolena. Pořád ty krasavice houpaly kotníčkama a poměle mravenci. O komu pak se to stane, aby byl stolika krasotinkama? To jedině císař nebo sultán. A tak jsem těm kráskám vypravoval, jak jsem měl příjemný sen. Jak se mi zdálo, že pekař sází do pece chleba, a to je výhra na los, ale já los nemám. Ovšem pekařství jako takové ve snách viděti, to znamená noční radovánky, ale co z radovánek? Havlíček a Kristus ti se nikdy nesmáli, ba naopak spíš brečeli, protože když má bejt jeden zástupce velký myšlenky, tak nesmí dělat voloviny. Havlíček měl diamantový mozek, že i profesoři byli nad ním štajf, dávali mu arcibiskupský křeslo, ale on radši spravedlnost, trošku kafe a polívky a jen pracovat pro národ, aby se zmírnila negramotnost. To jen zvrhlejím lidem se v noci zdá na ten způsob, v hnoji se váleti veselé časy ti nastávají nebo noční hrnec v spánku viděti, pohodlná budoucnost tě nemine. Ovšem, milé slečny, to je právě ten monajs, spolíhat sám na sebe a ne na rodiče, jak manouch, který mu stačilo, že jeho táta byl žalářníkem a tak nic jinýho nedělal, než chlastal a přicházel ke špatným zkušenostem. To jsou potom hádky jak za Rakouska. Ten spor mezi sociálníma demokrátama a volnomyšlenkářema a klerikálama. Jedni mysleli, že svět povstal z opice a druzí zase, že Bůh uplácala Adama z bláta a z jeho střeva udělal Evu. No to jí mohl zrychtovat taky z bláta a přišlo to lacinějc. Vždyť tohle jsou všecko z maty. Tenkrát byl svět lidu prázdnej jak hvězda ale lidi plantají jak mladí straky a starají se počem nic. No to já bych si mohl taky myslet na půvabnou cerušku ministerského předsedy, ale když to nemůže být, tak co? Toto potom pěkně končí. Panenko Maria, korunní princ byl pokažený syfilisem a večerová ho prázkla a jí zase zastřelil kočí. No to přece uzná každá slečna, že by byla zaživa pochovaná, kdyby ten její měl polámaný veřtat. A no to já, když jsem sloužil u té nejkrásnější armády světa, tak jsem povídal štabarctovi, pane doktore, mě bolí na prsou. Ale on mi řekl, to mě taky, chlapče, takovej, kdyby jsme měli jako si ty sto tisíc, tak porazíme celý svět. A dal mi jedničku. A já jsem byl vítěz a nesl jsem se jako zatřizelý. Ale on na mě křičel, hej, vy máte čas, tak pojedete s mojí paničkou na nádraží. A jeho paní byla krasavice, ten samej systém jak Mařenka Cíglerová, obrině jak Marie Terezie, nastrojená jak královna. A hned se mě ptala, ještě jste svobodnej, a dávala mi pak dvacku od cesty ale já jsem to nevzal, to je ta rytířskost. Havlíček a Kristus by taky tu dvacku nevzali, o, to víte, tenkrát jsme trpěli na reprezentaci. Já jsem rád nosíval cvikr a v kravatě připíchnutý vyznamenání, co dostal dědeček mýho kamaráda ve skoku vysokým za spolek Achiles v Brně. Hlavně jen, když jste měli prachy, za prachy tenkrát všecko, i krásný slečny, kdo byl hrbatej nebo se na něj přivalilo stáří, tak za peníze jste si mohli koupit krasavici. Tak svět pořád jde vesmírem a já, i když jsem přísahal císařům a prezidentům, pořád jsem vítěz, pořád mám ty kouzelné ruce jak operatér nebo doktor. Švec má vždycky jemný ruce a taky mi říkali profesionista, Sám baťa mi poslal dekret, abych u něho dělal, abych mu postavil jeho firmu na nohy. Baronka Břízová, která k nám chodila pro mlíko, koukala po mně, pak sklopila oči a povídá, nejste vy taky šlechtic. A byla to nobl dáma, ten samej ksichteček, jak mají kočičky na čokoládě. Její dcera si vzala krásnýho soudce Justa, toho, co dával sičákům a vožralům vysoký tresty. Tónek opletalů dal tomu soudci facku za to, že ten mu dal třináct měsíců za to, že prořízl Říhovi při akademické debatě chřtán. A tak Kristus, doktor všech národů, opora chudáků, už tenkrát věděl, že člověk je náchylný k lotrovinám a hned zase k slzičkám. Proto taky měl tu sílu a za všecky vzal ten trám na hřbet a zbytej a sama krev to nesl dva kilometry na Golgotu. Faráři podnes jsou z toho diví, nejradši dětem vykládají o svatý trojici, že otec je vlastním synem a syn je svým otcem a dopisujou si pomocí holubice. No z maty, až vám z toho vrzá v mozku, Jakoby faráři měli málo, co slyšejí při spovědích. Ty maléry s nemanželskýma synama a nevlastníma otcema, Tohle ale lidi nemají rádi, protože Kristus chtěl tu lásku k bližnímu, tu disciplínu, ne tu lásku na kanapy, jak si to některý tutani pletou, Blázni, který jsou na mozek chabrél, no to já se můžu pochlubit, já, který jsem mýval na paměti Havlíčka a v ševcovině jsem býval inženýrem lidských nohou, botičky hezky anštichovat bílou dratvičkou a hřebíky nesmějí píchat do paty, já, který jsem používal lepidlo značka Elbet a gumidrabant ze sloních kopyt, ale idioti a vožralci vládnou světským míněním. Jen ať to dokážou, jak neboštík štík Masaryk, ještě v sedmdesáti postavit stojku na koni, nebo jako ti mniši v Tibetu, který postavili elektrárnu a svítějí si v klášteře na živoucího budhu, to malinký děťátko, nebo pan profesor Einstein, co vynalezl ponorku s atomem, nebo rusáčci, co dělají zkoušky v letu s tryskovým pohonem kolem světa a lítají tak rychle, že jen vzlítnou, už musejí brzdit. Takže jeden tachonýr řekl, že není daleká doba, že při takové cestě kolem světa si bude ten tryskáč vidět na vlastní vocas. Nebo že lidi vstoupějí do takového aeroplánu a hned zase vystoupějí. Tak rychle se bude cestovat, že lepší bude sedět doma. Hlavní ale pořád je, aby člověk nebydlel ve chlívě a nosil krasavicím kytičky. To náš farář se nemohl vyčůrat a doktor Karafiát mu povídá, vždyť jsem vám to říkal, jen planinu a ne maso a vínečko. Jiná baba zase snědla po porodu párek a doktor jí domlouval, nažrala jste se jablek nebo co? A pak manželovi vynadal, že šesti nedělka nesmí párek ani vidět, a dal manželovi klistýr. Ale já, když jsem chodil k doktorovi Karafiátovi skrz ta hned mi dával dietu a nařídil mi, abych si sedal do mlíka. Jiný by mě vyhodil, ale doktor Karafiát mi povídá, hned na vás vidím, že jste rozrušený a že tedy nejste pro svátost manželskou. A co čert nechtěl, byl zrovna jarmark. A na náměstí jedna baba žrala jitrnici a vyběhl doktorův pes a uchramstl tý babě tu jitrnici i s piskem. Tak doktor musel babě koupit ještě jednu jitrnici a přišít ten pisk, protože baba přišla s pláčem. To tenkrát byli lidi k ženám galantní. Jeden profesor mi řekl, nedovedli jsme si vážit Rakouska, nedovedli jsme si vážit nevěstinců, to chlapi u nás bývaly z přebytku sil nervózní. Gruléšek mlátil svoji ženu hamovníkama neboli kocourama, jak se říkalo těm řetězům na stahování dříví na fúry. Advokát Kýr, ten, co zprostředkoval náš barák a postavil si vilu vedle soudu, vodotrysky palmy a mramorový sloup a na něm nahatou evu, co měla pod nohama celý svět a kolem sebe růžovej sad, tak ten advokát se zastřelil, že jeho panička dala přednost chudýmu studentovi, jako v nějaký operetě. To všechny bohatý paničky jsou plný romantiky. Mně dávali takový návrhy, že jsem z toho dostal břady. Ovšem vám udělám ještě botičky. Vezmu si na oči ty zvětšovací skla, střevíčky forma KB, falšgenet, bílý futra a bílý branzole, čtverka šinít a rysy derby parizér. Jedny botičky s bílejma tálkama a apsace lakovaný, kramflíčky dva centimetry, niklovaný dírky a háčky celuloid, mosazný štiflíčky a mosazný šrouby, aby podrážky vydržely. Pak vám každý udělám do rezervy jedny botičky podzimní a jedny na zimu. Dovnitř podle libosti dáme červeného nebo žlutého beránka pak jedny boty do kopců a jedny boty docela jednoduchý na louku s červeným tálkem a bílou vložkou, nebo ševro s obrubou takhle vysokou a se zeleným lakem. To sjedu do Vídně k firmě Salamandr, do toho střediska obuvnického světa, který je na pět pater. Sjedu tam pro majicen laky, kitový a tak jemný, jako obličej nějaký krasavice, Středisko obuvnického světa firma Salamander se Salamandrem ve znaku, zatímco firma Mercedes měla ve znaku opičku. Na skle botičky, který vyrobili kouzelný lidský ruce, každý poschodí ozářený jinačí barvou. Hrabě Zelikovsky v zimě přiletěl na hřebcovi na execíráku jak stíhačka, na vousech jíní, kůň hřívu taky samý jíní, hrabě známý svou surovostí, Jedna baba se mě ptala, kde pak sloužil její syn, že mu přinesla buchty. A zjevil se na hřebci hrabě Zelikovsky a zařval, Něgadaj s babami z kurvy synu, a šlohl mě rajtpajčem a cválal přes babu na hřebcovi ve dvacetistupňovým mrazu. To já jsem stál post, bylo mi jedenadvacet let, energie, že by Praha mohla na ní týden svítit. Ještě dneska jsem plnej čertů, když vidím tu záruku blaha manželskýho, to urostlé ženské tělo. Tenkrát mě nakulmovali sokoly vlasy, půjčili mi sokolský šaty, luka plný sokolů, na stromech vláli vlajky a mně to padlo jak prezidentovi. Řada šimlů a za něma řada červených konů. Dvě krasavice si kvůli mně roztrhaly jedna druhý blůzičky, ale já jsem byl sečetlej s piskem páně Batisty, že člověk, který mu není nic svatý, ten snadno zhřeší a jedny ženský, že trpějí na lásku a druhý na peníze, jiný zase na obojí, některý jsou zase na prostopášnosti, ano, bršli bůstky, jiný zase na umělce, ovšem manželství to má být tak, jak si to přeje mistr Jan Hus. Dívko, nepodávej nohu dřív mládenci, do kaváč nepoznáš, kdo je to zač, a nejlepší je dbáti základu svěřených slov. Proto indové mají v kostele bejka a klanějí se mu. Ta sibila, ta, co prorokovala smrt pána Krista, ta zaváhala jít přes lávku přes Jordán a poklonila se tomu cedrovému dřevu a její kamarádky se jí ptali, proč nejde dál ale ona odpověděla, že jednou z té lávky bude kříž. Tak šla raději přes tu vodu bosa, sukničky v hrsti, a do té lávky byl zaškatulkovaný už ten kříž. Asi byla věděla, že přijde Kristus a bude učit lidi, že jsou si bratři. Taková to byla mudrcka. Ten samý systém, jak svatý Václav, co tak rád pěstoval víno a jezdil na šimlovy v bílý košilce a rozdával chudákům peníze, jak nějaký sociální ústav. Číňani, ty zase věřejí Bohu síly a lásky, proto ten jejich bůh má v nose pozlacený kruh a hubu, jak žralok. Taková je to bubřina pozlacená, až obchází hrůza za to černoši jsou spíš básníci ti věřejí kde co sežrat a žvou a skákají a ten jejich král sedí nahatej na trůně a má v ruce vidle a jejich královna má na sobě jen takovej cafr aby jí mouchy nesedaly na biograf a když jim někdo umře tak jednu půlku pochovají a tu druhou spapají takže pan cestovatel holub jim radši ujížděl na bicyklu a národové ohňové země a butakutové a arabeli a matabely za ním utíkali a ač měli dobré plíce, přeci ho nedohonili. Jen křičeli za panem cestovatelem, muž na hadu! A cyklisti to hnali do Varšavy a vyhrál to Krula, 22 let. Zrovna tak bylo i mě, když jsem stál v Prostějově před firmou Weinlich, dvorní dodavatel, který měl nad vchodem Vorla, židák, Zlatej cvikr a nastrojený a navoněný a nesl knihu a kouřil kubo, jako když přijdete na univerzitu. Ti dva jeho zástupci Fogl a Wertzberger oba taky navoněný jak akademisti, a já jsem před nimi stál jak před porotou, jedny boty v ruce na ukázku a Vajnlich povídá, ty boty jste dělal sám? A kolik tuctů mi jich uděláte za týden? A já řekl, že dva tucty. Tak mi honem gratulovali, honem mi dali Berštajk Ševro a Box a povídali honem, ať nepřijdete pozdě na vlak. A já jsem odcházel jak Montgomery, ten skromný vítěz od Tobruku. Ta ohromná čest dělat u dvorního dodavatele, to je to samý, jako dneska pracovat s majitelem řádu práce. Dvorní dodavatel měl medaile a na štítě rozepnutýho vorla. Kafka a Dvořák šili císařovi šaty a boty a arcivé vodům taky. Na uzeniny byl specialista vymětal a popelka. Samý šunky ve výkladu mezi smrčkama a asparátem. Jeden můj kamarád byl kapacita na fraky. Pozval jsem jeho bratra k nám, aby okřál v přírodě, ale on se tak ožral slivovicí, že jsme ho obkládali do tvarohu, aby neumřel. Tak ten dělal u dvorního dodavatele kavky, zelený kalhoty a zlatý medaile měl ve znaku. Tam si dal šít generál von Wicherer, bledě modrý kabát na boží tělo ale ten zlatý límec mu nepasoval, tak přišla jeho panička, generálka, hovado jak Marie Terezie, ale starý kavka, nervózní jak skladatel, už ji rafl a metl s ní po forhauze a křičel. Když to pasovalo tisícům, tak to muselo pasovat i tomu vašemu frajherovi. No tak vidíte, proto si často vyjdu na hřbitov. A mladíci místo, aby pracovali, tak dřímou pod pomníčkem a já tady v 70 letech s vámi skotačím, jak císař se šratovou. A ještě si troufám, že vám udělám červený lakýrky, jako jsem udělal sestře doktora Karafiáta, která byla krasavice, ale měla skleněný voko, O no, to je nepříjemný, protože nevíte, co s tím vokem vyvede. Jeden čepičář s prostějovami řekl, že byl s takovou v biografu. Ona kejchla a to v oko jí zaletělo a o přestávce museli ho hledat pod křeslama. A když ho našla, tak ho opucovala, zvedla víčko a lubho a zamrkala a bylo to. protože ševcovina to máte to samý jako pekařina, co se učil můj brácha Adolf. To je umění sázet do pece jemně pečivo, tak něžně lopatou, jako když hrajete piliár. Při rohlíkách u tabule si nesmíte slinit prsty, to kdyby viděl kontrolor, tak hned je facka a když se jde pekař vyčůrat, tak se musí mejt. Kdežto při ševcovině se můžete rejpat třeba v nose. Takovej řezník musí být taky háklivej. U našeho cuku byl řezník kocourek Miloslav. Měl bolavej prst a zafáčovaný. Ale jak mačkal prejít do jitrničky, tak ten fáč do některý jitrnice vymačkal. Ale že měl naději, že tu jitrničku s fáčem dostane některý voják, tak se o ten fáč houby staral. Ale jaký překvapení, slečno, tu jitrničku dostal jeho štabarct. A když pojídal třetí, rozkrojil ji a tam ten fáč. A hned se pozvracel. A toho kocourka Miroslava poslal na frontu. Ale ten řezník místo, aby tam padl, tak naopak se vyznamenal a dostal řády za chrabrost. Já jsem taky jeden čas vozil svázaný kozy na tragači jednomu řezníkovi. Dvě kůzlátka podle mě hopsala a ta koza mi lízala ruce. A tak jsem seděl v poli na tragači a kůzlátkami mi lízaly ruce a já jsem plakal. Protože kde pak já a řezník, já ctitel evropský renezance, tak jsem praštil se ševcovinou, to máte pořád otlačený žaludek a každou chvíli div jsem se nepřeří s knejpem. A vyučil jsem se sladovníkem a šel jsem na vandr do uher. A ah, v šoproně tam je krásný pivovár, červená budova vyfukovaná bílým, zelený okna jak v Tyrolích a všecko vykachlíčkovaný. U každýho okna železný žebříky, aby hasiči v případu vohně mohli se šplhat nahoru a dolů, jak v opice v Drážďanech. Budapest, ta nádhera! Jedna ulice bílá a červený v okna, jindy zase celá zelená a žlutý v okna. Tak ulice modrý a zlatý a kropenatý, i za války tam byl chleba bílej jako buchta. Horty ten admirál dal postřílet mariňáky, jim velel Matoušek. Zavázali jim chudákům oči, protože to byla vzpoura neboli mojteraj. Na pivo slečny musí být ječmen nezmoklej a aby nevzrostl, musí se čistit a nejdřív namočit do štoků v odražený vodě. Pak dolů na humna a tam se ječmen vydruje. Přehazuje se dřevěnou lopatou nebo volgemutem. Pak se suší na hvozdě a oheň jde pod svini. Potom ten slad padá do bubnů a kartáčů a extra padá květ, to jsou ty klíčky. A extra padá slad, tím květem se krmějí pěkně voli. Jsou potom slady mnichovský na černý piva a slady plzeňský na piva světlý. Pak ve várně se slad vaří kolik hodin. Rozdrcený slad na tři rmutu, aby toho cukrštofu bylo víc. A dá se tam chmel, aby pivo dostalo hořkost. A potom se vypustí na štoky, odtud do spilky dokádí a dají se tam pivní kvasnice, Obyčejný pivo se kvasí měsíc, ležák tři měsíce. Hm, to mám paměť, pravda? To má málo kdo na světě. Ležák se dokrapuje kroužkama, to než se pivo stáčí do hektolitrů nebo tupláků, tak se sebere do plecháče ta mutra, ty kvasnice, a do každého sudu se trošku nalije, to potom má pivo jiskru neboli granát. Mnichovský piva ležejí třeba půl roku, a když se poprvně naráží, tak na to se přijde podívat i ochutnat sám prezident. Jedna švadlenka jménem Husáková, když jsem ji poučoval o pohlavní zdravovědě a pak o umění, že nejdůležitější je vyplňovat štěrbiny, to je udělat něco jiného, než bylo předtím, tak ta švadlenka hned na mě chtěla, že půjdeme do lesíka vyplňovat štěrbinu, ale já jí řekl to, že dokáže každej, ale udělat to, co ještě není, to je ono. Ženský hned jsou u přítomnosti. V restauraci při zábavě si stěžoval hostinský, že hosti mu stácu umazávají čárky. A byla tam se mnou jedna krasavice, která řekla, pánové, já mám čárku a tu mi tak hned nikdo neumaže. Ovšem ležáky jsou ve smůle půl roku. Sladoučký portr z Pardubic má osmnáct stupňů, zrovna tak jako dneska nuselský senátor. Brněnský drak má 14 stupňů, zrovna tak jako bránický speciál, nebo budějovický krystal. Há, ah, slečny, ty opojný granáty, ty plzeňský pivečka hořký, kardinály a nasládlí piva ufleků a Tomáše, to je právě ta voštara, že pokrok je dobrý na to, aby lidi byli lidi ale na chleba a máslo a pivo je pokrok učiněný mor. To se na tohle má jít s technikou sakra pomalu. Ve starých pivovarech se vařilo pivo v mědi, topilo se pod kotlem pařezama a ten plamen šel z krstu měď a karamelizoval to pivo. To mám paměť, to je radost. Nebo i chleba se dělal z žita, který leželo až do listopadu ve stodolách. To ještě všechno z těch klásků přešlo do zrna. Pak se teprv mlátilo. No to byl chleba. Na kilometr byl cejtit, když se pekl ten boží dárek. Čím starší, tím lepší. Proto taky císař radši jezdil landaurem než autem. A taky pil víno. Taky umřel na záchodě. Ale ten dovedl pěstovat evropskou renesanci se Štratovou. Stál jsem v majdlinku jako post a viděl jsem císaře, jak šratová stála na žebříku a trhala špendlíky a císař jí jako géte koukal pod sukně, když jí tak držel žebřík a dával záchranu. Nakonec to uznal i Batista, že záruka blaha manželskýho jest urostlé tělo. Císař rád nosil kajsrok, vypadal ten kabát jako úplně uzavřený frak, Taková to byla nobl rodina, ta rodina císařská. Ale maléry v rodině měla ty samý, jako mají ostatní rodiny. Synáček, korunní princ, si musel vzít belgickou princeznu Stefanii, ale pásl po tělíčku večerové, té krasavice s ohromným poprsím a očima. No a skončilo to hromadnou střelbou, to Dáša, ta lékárnice, která měla pořád nedostatky v pohlavní zdravovědě, ta mi řekla, když jsem jí vypravoval o tragédii v císařské rodině, jejda, to kdyby jsme byli svoji a vy jste mi chodil za jinou, tak bych vás zastřelila taky. To mi řekla, protože tragédie vládne světem a romanopisci mají pořád o čem psát, du takhle podle trati a jede železničář na bicyklu a se skočí a povídá mi, Jirko, popravdě, byl včera ten gól nebo nebyl? A já povídám, nebyl. A ten železničář jel dál na šlapce, než přehodil nohu, volal a otáčel se, děkuju ti, pravda vítězí, seš charakter. To volal, poněvadž mě si hodně lidí pletlo s fotbalovými soudcema nebo filmovejma hercema i když jsem nikdy fotbal nehrál a když tak jen z legrace. Mozart a GT ti taky fotbal nehráli, ani ne císař, ten radši jel honit kamzíky do išlu. Nosil ty kalhoty, jak mají děti, kalhoty s padacím mostem, rád měl lidi a jedl vepřovou. Udělal za celou svou vládu jen jednu měnovou reformu a dal oběsit šlosárka a hugošenka, a mojí mamince dali jako nadaci pětadvacet zlatek. Maminka, když šlapala zelí, tak měla bílý ponožky. To byly zrovna u nás manévry, který vedl císařův strejda Albrecht, ten, co měl vyceněný zuby, a byl ubytovaný s císařem u nějakýho koláře, který ho potom císař za to ubytování povýšil do šlechtického stavu. A ten baron kolář pak postavil za to povýšení před svým barákem pomník. A já jsem jel s matkou na pařezy. Vojáci vedli koně a jedli konzervy a my zatím nadělali dva tragače dříví a ještě jsme jeli pro dva tragače trávy pro naši krávu. Byla to škaredá patěná, ale měla patnáct telat. Celá ulice k nám chodila pro mlíko a když ta kráva umřela, celá ulice plakala. Zůstalo ale po ní telátko. Vzali jsme ho do seknice a krmili ho z flašky, to vždycky ráno to telátko přišlo a lézalo nás, a brácha Adolf říkal, ono nás přišlo orazírovat. Když to tele vyrostlo v krávu, pantáta Spurnej říkal, že tak krásný zvíře ještě neviděl, jenže ta kráva nesměla vidět ani vlak nebo bicykl, tak jsme jí dávali klapky na oči. Církev se zlobila s českým národem tisíc let, aby stlumila ty vášně, ale kam pak se kdo na národy hrabé? Ti jdou spíš podle spisku páně Batisty o zárukách blaha manželského, že jak uvidí mužské krásnou ženskou, hned po něm lezou mravenci a hned takovej mužskej přemýšlí, jak ji dostat do postele. Jak říká básník Bondy, to je ta touha převádět ženský z polohy vertikální do polohy horizontální a že on, ač básník, z té horizontální polohy má teďka dvě děti, který musí pořád sebou vozit v kočárku. Moje maminka ale byla světice, vychovávala nás sama. Tehdejšího času byla údernice na pěstování řípy. Zalejvala ji z potoka, když padlo sucho, a řípu měla jak k belíky, Ovšem, kam pak se kdo hrabal na hanáky? Ty potvory vycouvali spole, když okopávali řípu, nenechali na poli ani cápotu. Takovej mistr vysokých sklizní byl mejtnej. Býval kaprálem uhulánů, bradu jak Eliáš. Zastrčený ty fousy v letě do poklopce, v zimě tu bradu nosil jak šálu. Dříč, který vydržel jedním tahem v lese, jen se pomodlil a už to zase hnal s babama na pole a lítal tam s kravama a baby povzbuzoval dobrým příkladem a byčem. Z takovýho by měl pan prezident i dneska radost, kdyby jich bylo tak dvěstě tisíc. Při hospodářství měl ještě hospodu, ale jeho žena místo, aby nalejvala hostům, tak nalejvala sobě. A tak on, že byl katolicky vychovaný, tak ju byl a byl, až ju ubil. Podle starého zákona, Ovšem krávy a koně měl vypucovaný, kufr peněz a knížky v záložně. Jedna baba jménem Šumplica, aby nemusela nosit vyvoraný brambory, tak je zahrnovala bosou nohou, ale starý mejtnej ju viděl a pošlohal ju byčem, až omdlela. A večer spravoval škrpály a četl vzdělávací knihu. Než ale zasel, tak pšenici vypral v modrý skalici, Zabíjel rád prasata a do polívky dával koření až od někud z Afriky. Javanská skořice je slečno lepší než cejlonská. Skořice je tak lahodná do svařeného vína a na povidlový taštičky. Za Rakouska ale byli lidi taky hrozně zavostalí. Jeden tután kopal na polimotikou a ukopl si palec, protože myslel, že to je ponrava, Učitel látal, mlátil a prál žákům hlavou do tabule, že kluci špatně ovládali měřické tvaroznalství. Farář zbořil, ten zase rafal kluky za krk a třepal s nimi jak s králíkama, že nedovedli pochopit, že milost je přirozenost boží a nadpřirozená zásluha. Proto se taky náš farář musel v jednom tahu modlit, aby nebyl tak zlej, protože ten nechal kalich kalichem a spohlavkoval ministranty a potom pokračoval ve mši dál. To byla ta rakouská disciplína, která si potrpěla na parádu a barvy. Arcibiskup nosil fialovej kvadrátek a fialovej kabát. Generál Lukas měl zlatý límec a tři hvězdy podložený červeným hedvábím. Jeden voják už tenkrát řekl vysrat se na válku, a už vysel na stromě přetržený. Syna člověka prodali za třicet zlatek, ale sultán kupoval krasavice za sto tisíc a víc. Kapacitu svatýho Petra pověsili na kříž hlavou dolů, ale papež, jeho nástupce, ten dneska obchází Laterán a Vatikán, těch tisíc pokojů a musí mít turistický značky, aby nezabloudil. S kardinálama se ani tak nebaví o účinný lásce k bližnímu, ale o valutách a katolických základnách. To jsou slečny ty okýnka do světa, co vám teďka povídám, ty góly body vteřiny, jak neboštík Strauss pěstoval zásadu, aby fajnový melodie vládly světem, aby bylo zjemnění citu. Ta evropská renesance, o kterou usiloval Temistokles a Miltiades a Sokrates a Goethe a Mozartek, že to už nejde říct, když se nám krasavice omrzela slečno polipte si nohu a Ale to zjemnění je v tom, že se napíše skladbička nebo básnička na rozloučenou a pošle se to skytící růží, to potom slečný romantický člověk má i jemnější snění. Běha v kumíti míti ve snách znamená holdování při společnosti. Manželku ve snách umří ti viděti, to zase jako na potvoru značí vyplnění tvých tajných přání. U nás se jeden kamenářský učedník rozplakal, protože ho zacvičovali s jednou slečnou na piliáru. Jindy ale slečny zase pomohly zbaru znamenitě. To jeden byl chrabrel na mozek a když to na něj přišlo, tak volal Maminko, maminko, co se mi to stalo? a maminka hned vzala sto korun a běžela pro krasavici do baru. Ale ten její syn potom z té krasavice padal, tak maminka přitom pomáhala, aby si na načas oddychla, než ten její chudinka synáček zase začal volat, maminko, maminko, co se mi to stalo? Ale já jsem vždycky zachoval formu, jak konar tolnes. V těch mých kouzelných rukách jsem dělal kontesky, ty botičky pro princezny, herečky a lepší krasavice. Dřevěný kramflíček přibětají mosaznejma štiflíčkama, práce to čistá a bohulibá, stříbrný ševro a ševro žlutý kanárčí. A aby podrážky byly bílí, kupoval jsem gumigragant, takže za rakouska byla ševcovina práce spíš chemická než řemeslo, dneska je to na běžícím pásu, ač švec nosil jsem cvikr a hůlečku se stříbrným kováním. To bylo tím, že tenkrát každý chtěl vypadat jako hudební skladatel nebo básník. Kdežto dneska v obráceně, každý spisovatel se dává fotografovat jako sičák. No, jednou jsem viděl amerického spisovatele. No něco hroznýho, ten samý systém jak hrabě Zelíkovsky, známej svou surovostí. I ten malíř, jak namaloval tu holubici. No fotografie jak žebráka od Maria Cell, dneska se ti umělci češou takhle dolů, jak za rakouska vejminkáři, nebo chovanci chudobince nebo chorobince. Kdežto za Rakouska, kdo měl dvou třídku, už si nechával kulmovat vlasy, takhle vyčesaný jako slečinka, aby si holky mysleli, že píšete básničky. Kdo už měl za Rakouska tři měšťanky, tak nechodil moc na slunce, kdežto dneska se opalujou i prezidenti. Za Rakouska si i dělníci nechávali fotografovat loktem lehce opřený o stoleček a s očima do dálky, jak Edison, kdežto dneska se dávají brát, jak štípají dříví. To máte, tenkrát se používalo i hodně badiánu, toho koření z čínského stromu, koření tak báječný dolikérů a pečiva, ha, jejda, ta stará doba si potrpěla na žebráky, ale jináč na parádu, Maďarská mouka byla takový barvy jak písek a na pytlích byla značená třema červenýma srdcatama. Ale americká dvojnulka, ta zase měla na pytlích ve znaku tři skřížený klasy a stál tam kanaděn s kosou, arcivévoda princ Eugen, velitel dajčmajstrů a majitel apoštolskýho řádu, největší hova do Habsburský rodiny, to měřilo dva metry dvacet a jeho pobočník, když mu nesl plášť, tak ho coural po zemi. Zatímco starý gruléšek u nás spravoval pytle a četl přitom zamilovaný románek. Farář zbořil zase četl skazatelný pastýřský list o čtení nemravných knih a časopisů. A starý grepl, ten, co vozil do Olomouce Forgav, dával si nohy do studené vody, aby nezaspal, protože neměl budíka. V zimě chodil do lesa svážet dříví a který nosil na ramenou ty řetězy jak satanáš a svíženě často tloukl hlavou o trám, aby se polepšila, takže ona se dlouho modlívala do noci, aby ji pámbu vyslyšel a převrátil na něj fůru s dřívím. Proto taky básník Bondy mi říkal, že pravá poezie musí být zraňující, jako byste si zapomenuli žiletku v kapesníku a při smrkání jste si pořezali nos. Proto pořádná knížka není proto, aby čtenář líp usnul, ale vyskočil z postele a rovnou v podvlíkačkách běžel panu spisovateli naplácat držku. To bylo tím, že za Rakouska byl muž odpovědný za duši svý ženy přímo Bohu. Takže to opletalů, ten jak zarazil Ferdoškovi do hlavy nůž, jak se hádávali o tom, kdo přijde do nebe a kdo ne, tak ten zase říkal svý ženě, slibovala si mi poslušnost při oltáři a hned jí dal na důkaz pár facek jako závdavek na ty facky další. Můj mistr měl dobrou povahu, ale zase rád chlastal, když na to měl. Jeden zóďák gořali dopoledne, jeden odpoledne a jeden na noc. To by se dneska lidi z toho zbláznili nebo dělali revoluce, kdyby měli dělat do půlnoci jak za Rakouska tak ten můj mistr hovoříval večer, sakra kurvo, co mi to zakazuješ, já ti taky nevyčítám, že báňáš porculánku s dragounem a hyb po babě kopitem, to bylo taky, že za Rakouska měli lidi dost času na voloviny. Můj táta se potkal s takovým tachonýrem, jako byl von trávníčkem, a hned si koupili u Fidlerů litr režný, Tenkrát se gořála lila do takového čtvrťáku, který vypadal jako cylindr na lampu. A tak můj táta s trávníčkem seděli na hřbitovní zdi a že byli sečetlí havlíčkem a světozorem, tak byli z té světové situace tak nešťastný, že ani nešli do práce a vedli vlastně zrádný řeči o sociální nespravedlnosti. A když byli nalitý, zpívali písničku, když jsem kráčel kuhájíčku lesní pěšinou, a farář vyletěl z kostela, kápesník jak servít, a hned křičel, sakra trávníčku, co to je za způsoby mě rušit při bohoslužbách? Jdi do lesa, nebo tě dám zavřít. Ale táta a trávníček zpívali dál. A už letěl četník s Fedrpušem, aby se jménem zákona rozešli. No tak šli, a táta, aby to nebylo z něj tak cejtit, tak si koupil špalek na žgraň. Ale že byl namazaný, tak máma vzala provaz a napráskala mu. Protože kdo chce chlastat, tak musí mít rezervy. Jináč se dere šílenství do palice. Lojza továrků ten zase se zbláznil skrz dláždění na náměstí a potom možná i z toho, jak jeho syn dělal s holkama na zkoušku děcka. A tak ten lojza továrků tloukl hlavou do zdi a prospěvoval si – Proboha Jozef, proboha Jozef. A když se šílenství dostalo do tempa, tak zpíval všici čerti vysvobození, všici čerti zažehnaný. A když to pozorovali lidi další dobu, dali ho do ústavu. Ale jináč to byl hodný člověk, sedal s Bechyněm na radnici a byl náčelníkem Sokola. Pouze to dláždění mu dalo zabrat nebo možná i jeho ceruška, která jednomu poskytla nejkrásnější důkaz lásky, který nezůstal bez následků. A tak se potom práskla z revolveru, co vysel u nich na zdi. Tak vidíte, slečny, pořád jsou lidi stejně neuvědomělí a náchylní na tragédie. Pořád, když někdo mluví pravdu, vypadá jako by lhal. To správný se pozná vždycky pozdě. Jedna krasavice, která měla pettingeum, vzala si jednoho pracháče, protože si přečetla majitele hutí. Ale chodil za ní zámečnický syn a ten její muž se vrátil a nachytal je ve vaně a toho zámečnického syna tak pořezal.

Už se mete stihá, už se krátí čas. Kdo chce pěkný bonus, musí si připlatit, pak se zle.